Nazdárek lidičky, mé jméno je Revy a já vás vítám u epizody číslo 2 našeho hraní hry Terrarie. V minulém díle jsme si prošli menším tutoriálkem a v dnešním díle bychom se už měli pustit do hraní samotného příběhu. Samozřejmě skončili jsme nahoře tady na schodech a dneska pokračujeme. Jenom se tím, co to za mnou lítá, takže já to asi odvolám. A tady je nějaký cvičiště, takže můžeme se pocvičit. Protože jsem asi tak týden nehrál tuhle tu hru, tak jsem zase všechno zapomněl, ale tak to je jedno, zase se to naučíme, tak vidíte, už nám to skoro jde. No krása, už jsme se naučili dokonce zabíjet. Počkej, můžeme tohoto odpálit? Můžeme, ale já nevím jak. Tak, musím se zase naučit ty kombinace. Nádhera, teď jsem je všechny hezky oživil. Tak, a můžeme pokračovat. Co to tady máme? Telos? Tak dobře, můžeme tě přeskočit? Aha, mezerníkem přeskočujeme. Tak jo. Blablablabla, stejnak tě neposloucháme. Tak. A vydáme se dál. Slyšel jsem padat nějakého mrtvolu pravděpodobně. Oho, co to tady je? Tady je kniha. Jak se tam dostaneme? Jo, tady je voda a tam mi připomíná, že bychom mohli zkusit tamto kouzlo. A to je to kouzlo tohohle kouzla. Tak. Zbrazneme rybník. A prokloužeme a doprčic. A doprčic a doprčic a doprčic. Pomoc. Pomoc, pomoc, pomoc. Průser, takhle to moc nedávám. Počkej, tudy vlastně, jen tudy. Ne, to nechci, já chci ledový. To není moc dobrý. Není to moc dobrý, umřeli jsme. Jsme poraženi. Ale něco tady je. A to svědčí tady ten ostrůvek, nebo co, ten břeh tady. Takže, chtěl bych zpátky svou hůl bílého čaroděje. Děkuji ti, a toto jsem se už naučil, tady je bedinka. Tak si ji otevřu a máme tady, získal si hůl bílého čaroděje, tak to ti děkuju a tuhle hůl si určitě chci nechat co nejdýl, hlavně do té doby, než zase neumřu, což bude asi hodně brzo, protože v této hře budu asi hodně umírat, protože to není zrovna hra, kterou bych hrál každý den. Tak, meserníkem tě přeskočím, že jo, zase, ano, tak, pokračujeme dál. Hraje nám tady taková krásná muzika, doufám, že mi nezablokujou, ale myslím, že ne. Tak, slyšeli jsme znovu padat mrtvolu, takže R-kem zmrazíme půdu a kloužeme. Tak, přesně takhle by to mělo vypadat. Nádhera, aha, došlo mi kouzlo. Došlo mi dokonce sklus, tak. Jsme na druhé straně, krása, a tady je naše mrtvolka. A u ní další knížka, super. A co to je, prozkoumat. Tak tady si umřel. Aha. Tak to pak jo, tady mám knížku. Tak, jak se hýbe vůbec? Takhle se hýbe, jo. Tak, nějaká nová kombinace, co to je? Q, D a V. Masnota. Aha, to klouže. Sice se mi zdá, že je to úplně k ničemu, ale proč svítím? Hele, jo, já svítím, to je úžasný. Dá se dostat nějak na tady tu věž? Nedá, aha, tady nám to už blokuje. Tady už se nám to blokuje, tady se víc nedostaneme, to je jedno. Tak na věž se asi nedostaneme, nebo možná, že jo. Mohli bychom zkusit nějaký kouzlo na tuto věž, ale tak myslím, že s tím, že budu tady jen tak mačkat, tak to asi moc mi nepomůže. Každopádně, zmáčkneme si led, ještě trošku led a jedeme. Už tam skoro budeme, do prčic, já jsem se trošku splet ve směru, jsem nechtěl. Krásně jsme sem dojeli. I když to bylo tak trošičku ochlup. A můžeme pokračovat. Tak masnota, já chci masnotu, ale... Teda nechci masnotu, ale chci ji vyzkoušet. No, masnota. Masnota. Můžu na sebe hodit masnotu? Aha, můžu. Ale není to moc příjemné. Sakra. Jsem celý mastnej, fuj, od omastku. Počkej, já jsem mokrej. Já se chci osušit, tak. Super, takhle by to mělo vypadat. Za použití chladu můžeš zmrazit vodu. Neříkej, takže R. A chlad. Most je rozbitý. You don't say. Tak, pojď, jdeme na to. Tak, nádhera, prošli jsme most, ale... Cože? Aha, to máme asi jako obejít turima, jo? To je velmi promyšlené. Tak takhle. Krása. Super. Přešli jsme suchou nohou. A co je tohle?
checkpointy, obnoví blablabla, víc vědět nemusíme, jsou to checkpointy, tak si k němu asi stoupneme. Co teď, aktivovat? A, nějaká kouzelná víla nebo co? Zajímavé, velmi zajímavé, tak pokračujeme. Oho, dostali jsme se někam dál, což je super. Tak, a kde to jsme? Pokud vím, tak tato víla by nám měla umožnit to, že když zemřeme, tak nás to ještě jednou oživí. Ahoj, vypadáš jako nějaký kouzelník, můj sklep je silně zamořen krysem, bla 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 bla. Tak, jejda. Aha, tak to jsem možná neměl přeskakovat. Plamenomet na tebe. Plamenomet na tebe, takhle. Plamenomet na tebe. Ne, já zapálil jsem babičku, zapálil jsem babku. Zapálil jsem babču. Pojď sem, počkej, tak. Pum. No, takhle si to má udělat. Nádherka. Tak, babičko, teď tě, hele, tě nechci healovat. Chci tě, mě praštil. Ou. Osvobodit se. On na mě skočil. Co si to dovoluješ? Tak ne, co si to dovoluješ? Tak, jsi mrtvej. A babičko, tebe ohýluju. Tak, krása. Jsi celá úplně ohýlovaná. Děkuji ti. Bla, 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 bla. Proč jsem slyšel babičo? Dobře. OK. Tak, tady nějaká krásná židlička. Můžeme tady něco získat? Co je tohleto? Ho, cože? Hůl života. Super. Aha, co to tady máme? Nádhera, já hořím. Zase. Tak, jsem okej. Ne, nejsem okej. Super. Tak, tady se asi už nikam dál nedostaneme. Skákat bohužel nemůžeme. A zajímalo by mě... A oživení, oživení. Aha, to je zajímavý. Jo, aha, a pavouci, no tak to mě vážně těší. Pavouky mám ze všech tvorů na světě úplně nejradši. Co to je? Oh, proč jsem tak pomalej? Proč jsou oni mrtví? Tohle to je úžasný kouzlo. Ne, pavouci, ještě ode mě. Uvá, pavouci. Pavouci ode mě. Země. Fuj, pomoc. Ne, vyš ode mě. Jsem si pomohl teď. Blesky na vás. Blesky na druhou na vás. Umři, tak. Jseš mrtvej, nádhera. Oživíme se. Ne, takhle. Ještě takhle, tak moc to nepomohlo, ale máme plné životy. Tak, krása. Oživení, no jasně, já bych se chtěl oživit. Ne, to jsem nechtěl. Tak. Tak, co to tady máme? Nějaký troll. A tady je nějaká osida, jak v divokých kmenech. Tak, co to tady máme? Kapitán Bjorn. Dobře, asi jsme se moc nepokecali. Přeskočíme to, ne? Lesní troll, jasně, toho zabijeme. Proč ne? Proč taky ne? Tak, co bychom mohli udělat? Můžeme udělat bleskovátor? Asi ne. Blesky, aha, jsem nechtěl, pardon. Ohnivou kouli na tebe, aha, já zabiju i ty ostatní. To je jedno. Hlavně, že splníme úkol. Oni mi pomůžou, ale tak jako kdybyste třeba uhli. O, děkuji vám. Jsem vás pěkně dobil, děkuji troli za pomoc. Tak, 1200 damage, no není tohle náhra. Bohužel zabijeme i všechny ostatní, ale to nám vůbec nevadí. Tak, troll je krásně mrtvý a my můžeme pokračovat. Díky za pomoc, nakonec bys mohl k něčemu dobrý. Díky, jako snažil jsem se, ale no, vím, že by to mohlo být lepší, tak dobře, děkuji ti. Tak, pokračujeme dál. Není tady něco, co bychom si mohli vyčořit? Něco třeba tady dobrý bujon nějaký z tohohle vytáhnout? Není tady bujon. Co ty, promluvíme si? Ne, my si můžeme jenom prozkoumat. Aha, já když s ním jdu, tak ono je to healuje. Vidíte to? No to je nádhera. To je úplně k ničemu. Tak jo, dobře. Můžeme jít dál. Sice je nám to úplně k ničemu, ale máme to, tak je to v pohodě. Kapitola dokončená, super, tak jo, pokračujeme dál. Kapitola číslo 2 pravděpodobně, když tohle byla jednička, tak tohle bude pravděpodobně dvojka. Ano, kapitola 2, goblini útočí. To přeskočíme zase.
To vypadá pěkně. Taky bych to chtěl umět namalovat. A jsme tady. A tady je nějaká vypálená, nevím co, vypálená chýž. Můžeme prozkoumat mrtvoly. Tohle vypadá jako práce goblinů. A co to je? Hele, to je ten můj učitel, ten vampír, nebo jak se jmenuje. Vlad. Ta, přeskočíme tě. Ano, Havindir. Tak to asi přeskočit nemůžeme. Nakonec jsou to oni, kdo nás živí. Můžeme tě ohýlovat? Můžeme tě zabít? Můžeme, ale asi seš nesmrtelný, takže to bude strašný učinu. Plameny na tebe, plameny, uhoř, uhni. Ještě se trefit, že jo, Revy? Pojď na to, aha, já ho healu, to nechci. Bum. Tak, super, hele, učišný. Bum. Tak, krásně. Tady to kouzlo mám nejradši, je nejjednodušší a hrozně silný. Aha, tady vidím knížku, tak počkej, pojďme na to. Tak, pojď. 1016. Bum. Bum. A ještě jednu ranku. A další. A všechno, aha, tohle bylo malinký, tak pojďme na to. Všechny jsme krásně zabili. Aha, já jakože je healuju, když mám tady tu stavku, jo, ale to není zrovna pro mě výhodný, že healuju svoje nepřátelé. No a každopádně už jsou mrtví a nebudou nám dělat další problémy, pokud se samozřejmě neobjeví další. Hey, listen. No jasně, ale já to neposlouchám. Umři na mor. A to ne, to jsem nechtěl, já jsem se zabil teď právě. Tak. Ohýloval jsem se. Tohle je vážně jediný kouzlo, který zvládám. Tak pojďme na to. Ještě ty, pac a pusu, děkuji ti, že jsi mrtvý, ale nic mi nedal, takže děkuji ti. Tak, můžeme to přejít? Můžeme, jsme ale mokří teď, ne, nejsme, tak jo, tak je to v pohodě, takhle by to mělo být. Tak, a vstupujeme do další části mapy, a máme tady checkpoint. Tak, máme tady... Aha. Tak jo. Tak, co to tady máme? Krems Workshop? Koblině jsou tu všude ti zlí ďáblové s dlouhýma ušima. A, slyším je. Oh, co to bylo? Co to sakra bylo? Co to je? Mám trička prohovaný? Koblině! No dobře. No jo, přestaň křičet, já to zvládnu. Neboj, v pohodě, jo? Všechno bude dobrý, koupíme ti růžovýho slona. Tak, počkat. A co to je? To jsou nějaký nový tady ty. Pojď hazi, bomby! Pryč, a ono to vybouchne. Co mám dělat? Můžu vás oplamovat. Oh shit. Oh, tak to jsem vážně nečekal, bomba, hele. Já jsem vážně nevěděl, že to vybouchne. Ale dá se to použít dobře, tak to je fajn. Tak, krásně vás tady ještě hezky oprášíme. Blesky na tebe taky, kamaráde. Vybuchni! Tenhle ten nevybuchne. Děláš si ze mě srandu? Kde mám myš? Tady mám myš. Plameny na tebe. Štít? Ne, tohle nefunguje. Aha, mám štít. Blesky! Blesky! Teď jsem si ubral. A já jsem, aha, já se musím osvobodit, proto mi nereagovala myš. Tak to pak jo. Blesky! Tak jo, ale oni nevydrží zas tak dlouho. Tohle tady přeci jenom No, víte co. Tak. V pohodě jsme, počkat, není něco v této lodi? Třeba tam něco najdeme, nějaký tajný poklad ukrytý, aha, my se tam vůbec nedostaneme. Tak to vám děkuji, že jsme se to mohli krásně projít. Co tady děláš, Vlade? Dávám pozor, neboj, dávám pozor. Tak, a jdeme dál. Taky bych se chtěl umět takhle teleportovat. Bych pak prošel celou mapu najednou.
na jeden zátah. Tak máme další checkpoint. A jak to tady vypadá? Jak to tady vypadá? Ale můžeme si promluvit. Oh, tady je. To je ten troll. Od Horova kladiva, je to má žena? Ne, to není tvoje, no i když. Kdo ví, jestli je tohle tvoje žena? Zemlost, aha. Tak to je v pohodě, ne? Je to los, tak se nemáš čeho bát. Tak, pojďme na to, zabijeme tě. Lamenomet na tebe. Pečenýho trola, tyjo, on má nějak hodně životů. Pomoc! O, oh, no, zas tak hodně jich nemáš, kamaráde. Au, ty bláho, teď jsem si pořádně ubral. Tohle hodně bolelo. Každopádně jsem mrtvej a já si ti teď... O, já procházím mrtvolou, pane bože, co to je? Tak jo, můžeme tu dima? Je tady něco, je tady los, oho, je tady los. To je král lesa, no už asi není, když je mrtvej. Tak, pokračujeme. Déšť? Déšť, to je totos a totos. To jsem přesně chtěl. Ano, hey, přesně toto jsem chtěl. A další checkpoint, super. Aktivátor, rovátorováno, a to vám můžeme pokračovat. Tak pojďte, jdeme na to, pic vás všechny. Osvobodit se, já si nechci, já vás nechci tady. Tak, plamenomet na vás, ten plamen jim tak zase tolik nebere, ne? Tak pojď, já tam nic nevidím, já se potřebuju dostat někam, kde budu mít výhled. Tak umři. Umři na zánět spojivek třeba. Tak, umři na zavalení obřím šutrem. Ještě takhle, dobře, tak. Super, tohle jsme zvládli. Aha, tady další kamarádi jsou na cestě. Tak jo, pojďme na to. Pojď, takovou ránu. Aha, ono se to zastavilo 10 cm před ním. Já bych vás chtěl všechny zabít, ale ono to nejde. Ale je dobrý, že máme tady tu hůlku, protože s ní nám skoro neberou. Vlastně nám, oni nám vezmou nějaký životy, ale my je pak získáme zase zpátky, protože nám ta hůlka vrátí krásně. Což je fajn, což je určitě fajn. Oh, tohle to bylo úžasný. Co to bylo, to chci udělat ještě jednou. Co to bylo? On na mě vylez. Pojďte. Jak jsem to udělal? Tak, počkat, já se ohýluji, když jsem plnej. Proč vás hasím? Já jsem úplně blázen, ne? Pojď. To bylo dobrý tady to. A vzalo to i mě, ale má to velký plošný účinek, to se hodí. Páni, to je dost dobrý. Tak, pokračujeme dál. A další nepřátelé, to mě vůbec nepřekvapuje. Nádhera. Tak pojďte. O, hezky jsem vás teď zabil, dobil a přebil, nabil. Tak pojď, schyt. Zbleskuju tě. Ještě tebe zbleskuju. Tebe taky zbleskuju, neboj, no páni. Zbleskuju vás všechny, nádhera. Jak se dělá ten bleskový proud? Takhle se dělá bleskový proud, ale já je nechci ohýlovat, já je chci zabít. Tak, to jsem přesně chtěl. Já to jsem přesně zase nechtěl. Crash to desktop. Toto a toto. Nádhera, toto, jak to bylo? Je to samý, to je jedno. Ty bláho, ten se hezky rozprsk teď. A je tady zase náš vlad, mohl by nám trošičku pomáhat. Aspoň při těch začátcích, i když už to druhé kapitoly, tak to nejsou úplně začátky. Koblini museli zablokovat cestu. Půjdu tudy nebo tudy? Tady je obří kláda. Obří kláda, tak jdeme asi druhou stranou, protože pravděpodobně v té robě nemůžeme skákat. Jestli by nám bylo něco vidět, něco nechutného. Goblini, něče má, blablabla, tak jo, jdeme vás zabít, nebude to až tak bolet, nebojte. Vlastně to bude bolet, ale jenom vás, ne? Tak doufám, že si to aspoň užijete. Ty bláho, o, pojďte na to, ty bláho, já jsem fakt dobrý. Tak, pojďme na to, ještě jedny blesky na vás. A ještě další blesky, aha, ještě další blesky, tak. A ještě ty, tady jsi kamaráde na zničení, pojď. Jdeme na to. Tak, jsi mrtvej, super, děkuji ti. Tak co, máme tady nějaký vývar, kuřecí vývar nebo hovězí vývar, cokoliv, co se podobá vývaru? Tak asi ne. Crash to desktop. Jasně, dobrý.
Co to bylo? Aha, to je nějaký goblinský šaman. Ano, tady se to píše, je to goblinský šaman. Zabijte všechno. Okolo, já vás zabiju, není problém. Není problém. Co jsem to udělal? Tak, to jsem udělal. Blesky, počkat, co jsem udělal. Blesky, tak ne zase. Blesky, hele, tohle už není zase taková sranda, jo? Oh shit, tenhle nás pořádně dobíjí. Pryč. Ty bláho, hele, já nic nevidím. Běžte ode mě, běžte ode mě. Nedáváme si to, nedáváme si to, to je pravda. Vůbec si to nedáváme. Je jich tady hrozně moc. Já nevím, co mám dělat, pane bože. Já ani nevím, kde jsem, to je hrůza. Pojďme odsud, pojďme odsud. Tak hezky jsem vás zmrazil, to mě vždycky potěší. Tak, asi vás dobiju spolehlivým způsobem kamenem. A mě toho blbýho šamana potřebuji zničit. Tak, šaman už se nám rozpadnul z lapírka jednotlivý. Tak, tu vás už hezky dobiju. Takže tady ta hůlka je úžasná. Tak, pojď. Pojď, běž ze mě ty špíno. Tak, ještě ty umřeš, ty taky umřeš. Ty umřeš taky bolestivou smrtí. Jsme skoro nesmrtelní, tak pojď, taky umři. A ty taky. Tak, nádhera, zabili jsme je na první pokus. Super. Tak, co to tady je? Hůlka. Získal si prut nouzového teleportu. A jak ho teleportu, jak to udělám jako? Jak to funguje? Máme novou knížku. Vzrušení. Vzrušení, tak. Jak funguje naše vzrušení? Teď jsem se vzrušil úplně. Tak, ale já bych chtěl možná i přece jenom tady ten, tady tu hůl života, protože mi dost pomáhá. A je to vidět, protože jsem neumřel zatím, což je fajn. To je určitě fajn. Tak, a kam se dostaneme teď? My jsme si to dostali. Dostali jsme se k checkpointu. Tak jo, já myslím, že pro dnešek to už stačilo, takže jo. Mějte se krásně, užívejte si života a budu se na vás těšit někdy příště u dalšího let's playe ze hry Magicka Terraria nebo bla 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 bla. Cokoliv, co najdete na mém kanálu, takže jo. Mějte se krásně a čau čau.